Imový, Salám Husajn a slepičí nářez Naomi Campbell. Také stále probíhá akční sleva párku Retardovo tajemství. Stáří je koření života. Stáří je základ státu. Dobrý večer, vítejte u zpráv. Dobrý večer. Jsme tu opět my, Ctirad Macháně a Zbyšek Nývrt. Ano, ale aby vám to bylo jasný, tak já jsem Zbyšek a tohle je Ctirad. Tak a je to. Ale aby vám to bylo ještě jasnější, tak je to jinak. Protože já jsem Zbyšek a tohle je Ctirad. Ne, teď jsem v tom udělal pěkný bordel. Přece já jsem Zbyšek a ty jsi Ctirad. Ale ne já, ale ty v tom děláš bordel. No je to opačně. Jak opačně? Nic není opačně. Ty to máš opačně v té svý sklerotický palici. Je to tak, jak jsem řekl. Ha, tak schválně. Jak jsi to řekl? Řekl jsem to tak jsem to řekl. Prostě a, jako poprvé, jak jsem to řekl. Prosím, jak si to rozmyslel, a radši přečtu první zprávu. Přečtu já, protože tady kolega důchodce to má v hlavě nějaký pomotaný. A je tu první zpráva. No a ta bude taky pěkně pomotaná. Dnes jsme se zajeli s kamerou podívat do restaurace u Pešoutu, abychom se majitele restaurace zeptali, jestli jeho vyhlášená kuchyň stále drží svůj úroveň. Tak samozřejmě, já si myslím, že se dokonce i zlepšila. My jsme totiž přijmuli nového kuchaře, pana Čertoka, a to je opravdový odborník, kapacita ve svém oboru. A čím to je, že je tak dobrý? No tak je tak dobrý. Víte, on je trošku pomalejší, ale vaří doslova z vody. No podívejte sama. Čertoku, máte tu vodu teplou? Samozřejmě, pane šéf. To je dobře, aspoň mě nastydnete. Tak teď jsem na tebe zvědavý. No, tak mi řekni, kdo je kdo. No to já ti to teda klidně řeknu. Já jsem já a ty seš ty. Co tomu říkáš? Na můj věk mě to ještě pálí. Bylo to vtipný a legrační. No, jediný, co od tebe bude legrační, bude tvůj pohřeb, ty. Co by jako na mém pohřbu bylo legrační, jo? Protože ti budu stepovat na rakvi. I'm singing rain, stepy step. Jo, a ty mi jako řekni, co je na tomhle tom vtiplýho. Bude to vtiplý, protože já neumím stepovat. To bylo vtiplý, ale tohleto, to je humor, to je koření legrace. Vtiplý a krátký. Jo, to je pravda, já si tě viděl ve sprše. Bylo to taky krátký a docela hodně vtiplý, jak to bylo kraťouký. Jak si to asi můžeš pamatovat, ty, když ani nevíš, jak se jmenuješ? Já to vím, já ti to zopakuju jako na začátku. Já jsem Zbyšek a ty seš ten druhý. Já vím, Ctirad, no, Ctirad, ale já nejsem Ctirad, já jsem Zbyšek. Jo, tak to se nás lidi budou plíst, pak jsme o vás Zbyškové. A je to další zpráva. Přečtu ji radši já, protože Ctirad je Zbyšek. Další zprávy vám radši nic neřeknu, abychom tadyhle Zbyška, mezi náma je to Ctirad, nepletli. Už tak je zmatený dost. Tohle je můj nástupce. Který? Ten vedle. No, šikovnej. Ctirade. Ctirade, slyšíš mě? Co je? Já nejsem Ctirad. Aha, to je zajímavý. Ty nejsi Ctirad, ale přitom, když jsem na tebe volal, tak jsi se otočil. Otočil jsem se, protože jsi volal Ctirad a nikdo jiný tady není, no tak jsem se otočil. No na mě, kdyby volal někdo cizí jménem, tak já bych se teda neotočil. No schválně, zkus to. Ne, neskusím. Tak to zkusím já. Sleduj. Ctirade. Ctirade, volám tě, slyšíš? Ctirade.
Vidíš? Nevotočil jsem se, takže jsem Zbyšek. Ale prosím tě, já jsem Zbyšek. Já jsem Zbyšek Nývrt. Výborně. Příjmení se jaké trefil. Znova tě opakuju, že jsi Ctirad. Ctirad Macháně, Zbyšek jsem já. Zbyšek Nývrt, jméno mé, těší mě. Dokážu ti, že já jsem Zbyšek Nývrt. Jestli to dokážeš, tak jsme bratři. A měli jsme pěkně blbý rodiče. A proč jako? No, protože nám dali obom stejný jméno. Zbyšek. A vlastně ono to je jedno. Páč na mě asi volali Zbyšku a na tebe volali blbý Zbyšku. Takže nás vlastně poznali. Jo. Tak teď si urazil moje rodiče. No taky i moje, že jo, když jsme bráchové. Takže přečtu další zprávu já, že Ctirad Macháně, který si myslí, že je já, je uražený. A je tu další zpráva. A já ji taky nepřečtu, páč, já jsem taky uražený. Jak se daří podnikatelům v západních Čechách, jsme dnes přijeli zjistit do Karlových Varů. Dobrý den, toto je pan Chalupník se synem. Co vás přivedlo do Karlových Varů? My jsme sem... No moment, já to řeknu. Dobře. Já jsem otec, já jsem majitel firmy. Takže my jsme se tady rozhodli podnikat. V jaké oblasti jste se rozhodli podnikat? No, to ne... My jsme... Ašku! Ašku nesad, nebo to na tebe nepřepíšu, to beru. Takhle, poslouchejte. Tady je řeka teplá v Karlových Varech. Je tady spousta lázeňských hostů. No, takže my jsme se rozhodli tady u té řeky pro lázeňské hosty otevřít půjčovnu lodiček. No to je výborný podnikatelský nápad. Kolik lodiček již máte? Začínali jsme, když jsme měli... Já to řeknu. No. Měli jsme 3, když jsme začínali, 3 lodičky, no a dneska už jich máme 8. Daří se nám, jinak to jde. Dobrý den. No tak co teď koukat, tak teďka máš, tak máš tady zákazníka, ne? Dobrý den, lodičku byste chtěl. No chtěl bych se půjčit lodičku. Na jak dlouho? Na hodinku. No dostanu 50 korun. Jo, samozřejmě, prosím. Děkuju vám, no. A tady máte lodičku. Jo. No. Děkuju. Tak on tady půjde, jak je těma skutkama. Jo. A dolů, jo. Jo. Užijte si to. Díky. Tady máš důkaz, že já jsem Zbyšek. Zbyšek Nývrt. To má být důkaz tohle, jo. Jo, to je paní Machata z našeho domova důchodců. Já vím, já Machatku znám. No tak to je dobře, protože ona zase zná nás. Ale on ti řekne, jak se jmenuju. Co, já vím, jak se jmenuješ. No, ale jestli chceš klidně, prosím. Počkej, ale vy jste se domluvili, že jo? Nedomluvili, a proč bych to asi dělal? Proč? Aby jsi se zbavil toho hnusnýho jména Ctirad, proto. Přísahám, že domluvený nejsme. No tak, paní Machatá, řekněte teďko, jak se jmenuju. No tak co je? Ona měla takovou malou mozkovou příhodu, nekon ve vlaku, no tak víš co, tak to bude chvilku trvat. Ale Ctirade. Neříkej mi Ctirade! To dobře, sice se tak jmenuješ, ale nebudu ti tak říkat, no prosím. Takže, hele pane, jak dlouho to asi může trvat tohle? Já nevím. Paní Machata. No kamaráde, hele. Všim si, jo, že ti teďka neříkám Ctirade, ale když bych mohl, protože se tak jmenuješ Ctirade, ale říkám ti kamaráde, ta chrápe jako zabitá. No prosím tě, ještě to přivolávej. Přeště další zprávu, já ji zkusím zbudit nějak. No, a je tu další zpráva, ale musíme rychle, aby si vyslechla i paní Machata. No, radši nebudu zdržovat a rovnou to puste. Čas je v tomhle případě velice drahý. Tvůj čas je pouhé prozatím. Prosím tě, nech to, nebo mi zabiješ svědka. Mám tu čest přivítat na rozhovor muže, který se jako první nechal oplodnit a dokonce dal svolení k tomu, aby jeho porod přenášela naše vaše televize. Bál jste se početí a bojíte se porodu? Samozřejmě jsem se bál a říkal jsem si, nebudu nic předstírat. Bojím se velice, ať to divák vidí. Je veřejným tajemstvím, že otcem vašeho dítěte je Jiří Bartoška. Na co se spolu těšíte? No, předpokládám, že vám asi Jirka Bartoška řekl to samé. My se samozřejmě těšíme, až to bude za námi. To jsou takové smíšené pocity. Na jedné straně se těšíte na lidi, kteří přijedou, protože nemá člověk po každé příležitost se s takovými osobnostmi setkat. Na druhé straně to je strašně náročné na přípravu a nechcete to podcenit, chcete té situaci dát, co si zaslouží. No a tak je to namáhavé, je to docela břené. Tak jak jste se vyspala, paní Machata? A tak děkuju za voptání, dobře. Potřebovala jsem to, jak se tak říká, jako... Jako sůl? Ne, jako vyšší důchod. Paní Machata, prosím vás, můžete tady Ctiradovi říct, jak se jmenuju? Komu to mám říct? Ctiradovi.
Ano, dobře. Ctirade, jmenujete se Ctirad. Ale máte to říct Ctiradovi. No, teď to říkám. Ctirade, jmenujete se Ctirad. Paní Machata, tomu říkám taky. Ale já nejsem Ctirad, ale Zbyše. Aha, no tak to se pak jmenujete stejně jako tady Zbyše. Tomu říkám taky. A tak se mrkněte do občanky. Jo, a to je nápad. No, není. Já jsem ji ztratil. No tak a proč vám nedali novou? No, na tu chvilku to prý nemá cenu. No, no, ale tak já jsem asi opravdu jako Ctirad, že jo? No tak já jsem Ctirad. No konečně ty. Ahoj, Ctirade. Ahoj, Zbyšku. Takže tak já jsem teda Ctirad. No jo? Zbyšku, můžu si na chvilku odskočit. Ale to víš, že jo, sedíš tady tak dlouho, jen běž a ulev se. Ne, víš, já, že bych jako navštívil psychiatra, protože já si jako odmala, a to už je dávno, celou dobu myslím, že jsem jako Zbyšek a přitom jsem Ctirad. No, víš to, je to tak, jen běž, Ctirade, ahoj. Ahoj, Zbyšku, takže ahoj. Já jsem Ctirad. Ahoj. Machatka, jak myslíš, že si ho tam nechají dlouho? Já myslím, že aspoň půl roku, Ctirade. Ticho, ticho. A ten už nás neuslyší, Ctirade, ten už je fuč. To byl stejně dobrý nápad přihodit se jména. On je z toho úplně zmagořený a my můžeme být spolu. A uděláme si v domově důchodců z jeho pokoje hnízečku lásky. Jo. A až se vrátíš z svokárny, tak vymyslíme zase něco jiného a zase ho tam šupem odvezou. A je tu další zpráva. Zbyšek Nývod je v blázinci, ale to už asi víte. Tak tam pusťte něco jiného. Ze studia vás zdraví Ctirad Macháně. Nejchytřejší Macháně, jak jo, kdy tahle země nosila. Každý, kdo občas navštívil nějakou diskotéku, tak si určitě všiml urostlých chlapíků u vchodu takzvaných vyhazovačů. Tito obrové se mají starat o klid na diskotéce, ale také před ní. Ovšem jinak je tomu tady na diskotéce na Praze 4. K našemu překvapení tady u vchodu nestojí žádná takzvaná gorila, ale chlapec normálního běžného vzrůstu, který je tady vyhazovačem. Dobrý den, vy se nebojíte, že při vaší práci se vám něco stane? To jakože jsem malej. Tak ale já jsem to přímo tak říct nechtěla, ale přece jenom nebojíte se, jste přece jenom menší než ostatní, nebojíte se? Bojíte se, Svečno? Já v tomhle diskoklubu pracuji už od revoluce a to je hezká řádka let a za tu dobu se mi nikdy nic nestalo. Ale co když na diskotéku přijde nějaký dvoumetrový chlap a bude dělat problémy, nebudete s ním mít přece jenom potíže? Tak takovýhle vypracovaný kultu jistím, my jsem chodil prakticky dnes a denně a nikdy jsem s žádným z nich neměl sebe menší problém. Jak to dokážete? Tak mám na to takový svůj určitý recept. Sledujte, jo? No, borci, co mi tady blázníte? A ty župon o tím majzlu taky šmejde. Ale no tak, uklidni se. Hele, sleduj tohle z to kivadílko. Co jako? Sleduj to kivadílko. No, Chce se ti spát? Sleduj mi to kivadílko. No, chce se ti spát a už spíš. Tak. Vidíte? To? A už to je. A slyšel? Sledujte kivadílko. Co se vám spá? No, spíme. Vyspíme se spolu. A ten pokoj si vyzdobíme, uděláme si to tam hezký. Určitě, ale teď je na řadě sport. My bychom si tam mohli vylepit plakát. Třeba Pepička Zimu, víš? A nebo tu Simonovou a Chladila. Ulepíme a jo. Teď je na řadě sport. Ano, jo, sportovat budem taky, neboj se. Víš co, já ti třeba budu házet míček a ty mi ho vždycky budeš nosit zpátky. Teď je sportovní zpravodajství. Já bych mohla uštrikovat záclonky. Ne, já nebudu štrikovat, já tam udělám záclonky si igely, tak bude to pěkný. Já ten sport snad zatím já. A dokonce to bude i stínit. Hergo, tak ho pusťte ten spory, to vidíte, to trápení tady. A prodáme televizi a ty mi budeš místo televize číst. Každý večer mě budeš předčítat z rovnáku. Odveste to na veterinu někdo.
Praze dnes zasedá asociace hokejových skautů. Zeptali jsme se předsedy, pana Vladimíra Šuprda, jak on prožívá tento svátek českého hokeje. Tato asociace sdružuje vyhledavače hokejových talentů, takzvané skauty. A tato schůze se každý rok koná v jiné zemi, a letos je to poprvé u nás. A proč právě v Čechách? Protože prvními skauty se stali naši bývalí špičkoví reprezentanti v ledním hokeji. Jiří Hrdina, David Volek a Milan Tichý. A pro NHL odvádí skvělou práci. Všichni tři jsou dnes tady a pilně pracují. Mohli bychom je vidět při práci. Tak samozřejmě, jen ať se diváci podívají, že být skautem není vůbec jednoduché. 3, 4 a... Co jste hasiči? Co jste dělali? Že jste na ten pivo, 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 várek skořet nechali? No, budu ti vařit. No, to se těším. Samý salátky, pěkně ti budu krouhat mrkvičku, abys dobře viděl. A taky celér. Celér je v tvým věku hrozně důležitý. No a sojový maso. No, jaký bude počasí, vám řekne paní Machata. No nekoukej, Machatko, tady nikde mazej na počasí, ne? No víš co, ale ono je důležitý, jak tu soju připravíš, protože taková soja se musí aspoň den předem namočit. Ježiši Krista, zbyšku, jestli mě slyšíš, vrať se, prosím tě. Zítra. Zítra budeme se Ctiradem celý den v posteli a pěkně si to užijeme. Nám totiž bude doktor zítra brát krev. A Ctiradu, ale mě to nedělá dobře, takže jsme celý den malátní a musíme ležet. Takže to znamená, že když tu ampuli s tou krví zítra doktor rozleje, tak budou červánky na podlaze. Ježiš, to je počasí. Hezký večer. Klíče, ty klíče! Já klíče! Tady nejsou! Tady taky nejsou! Tady byli a nejsou! Klíče, rychle, zima! Klíče, rychle, zima! Lopata! Já mít nápad! Lopata! Já doběhnu! Já vím lopata! Tady je lopata! Děkuji! Ty poslední! Ty ztratit klíče! Ty nemít klíče! Rychle domů, zima! Je čas udělat dětem pápa! Je čas udělat dětem pápa! Je čas udělat dětem pápa! Mami, mohli bychom mít novej nábytek? Ať ti odpoví tatínek. Tak tati, mohli bychom mít novej nábytek? Mohli? Nemohli, protože na něj nemáme peníze. A je, teď si mamince nahrála, že ty furt mluvíš jenom o penězích. No, a ty furt mluvíš jenom o tom, jak je jednou přineseš. Přinesu, až bude ten pravej čas. Je, tati, a kdy bude ten pravej čas? Až maminka nebude mít blbý keci. Tak tomu se říká začarovaný kruh. Začarovaný kruh byl ten, se kterým jsi se ve 14 učila plavat. Že jako neprdnu. Za to ty seš v tom přeborník. A ani nemusíš být ve vodě. Že já jsem se ptala. Mohli jsme mít docela klidný večer. Ale Pavlínko, a proč seš jako nový nábytek? No tak, aby to u nás doma bylo jako útulnější. Mně by ke štěstí stačilo, kdyby jsme vyhodili tu starou almaru. Kterou, tati? Tady tu.
jak ji někdo posadil vedle mě, hned by tady bylo útulnějc. Tak to já bych radši vyhodila tu náhradní nohu ke stolu. A já vám vůbec nerozumím, jakou náhradní nohu? Ono to, Marceli, není tak úplně jako noha od stolu, ale dřevo to je, viď? A je malý jako noha od stolu, že jo, Jaroušku? Pamatuješ si, jak se nám jednou ulomila noha od stolu? Ty jsi si vlez pod stůl místo ní a ani jsi se nemusel vojbat. Tak to já bych spíš vyhodila ten věšák. Vy jste tady snad všichni ožralí. Co pak my máme doma nějaký věšák? No jasně, věšák na utěrky a k nám tady furt stojí. Mami, je zprostá. A nebo opravdu máme? Máme, ale bohužel jen jeden. Ten druhý má ulomený háček, že jo? Ale co taky můžu chtít od nohy od stolu, že jo? Hele, nemůžeme to tady aspoň nějak přestavět? Je to ale dobrý nápad, Pavlínko. Ty bys se směla vyučit na tu, na architekturu. No tak pojď, Jardo, nekoukej, otočíme tu sedačku. No šup, pojď, vem to proti mě. Tak, takhle se potom dej ty ruce. Oběma rukama to vem, jo? A pojď, zaber! Je těžký jako pras. Ježíš Maria, to se není možné, jak vypadně, ne? Jak to má si taky jiným zvednout, když tady sedí na tomhleto závaží? Jsi asi opravdu blbá, ale proč mu tam sedíš? Pojď, vem to rukama oběma a zaver. A pojď, tak si, si! Já drž to! Nejde! Ale to prostě, no, ne, já to nemůžu zvedat, si něco udělám a nenajdu práci potom nikdy. No, tak to je opravdu těžký. Jak to překlopte, ne? A takhle. A jo. No, to je možná dobrý nápad, pojď, překlop to. Já, pojďte. Co, je to no to je výborný, teďka nevidím na televizi. To nevadí, aspoň si budeme povídat. Ježiš, o čem my dva bychom si jako měli povídat? I to už je snad nějaký pátek, co jsme si všechno řekli. Náhodou ta sedačka takhle, to je dobrý. Aspoň uvidíme, kdo jde zrovna domů. Třeba kdyby přišel pan domovník Bohumil na čaj, že jo? Marceli, mohl bys tu televizi pustit, ať aspoň slyším, co dávaj. Ale mi to takhle přijde šikovný, aspoň to mám kousek do kuchyně. Nevím, na co ti to je, když stejně nevadí. Hele, nechte toho, já neslyším, co říkají v televizi. To je fakt dobrý tohle. No tak, Marceli, řekni, co je tam vtipnýho. Tak teď už nic, ale předtím to bylo fakt vtipný. Ty vole, téma. To jsou nejmín pětky. Cože? Daš? Tati, kdo myslí, že je vrah? Ten blunďák, ne? Blunďáci jsou buď buzici, nebo vrazi. Já no, ty tomu tak rozumíš, prosím tě. Blunďáci jsou vždycky kladní hrdinové. No ale byl Švéd. Hele, tati, není to Švéďák? Jak to vám poznali, že je to nadabovaný, ne? Mluví o Bohdan Tuma. Je to nějaký Ukrajinec. Ježíš, tak třeba bude mít někde aspoň švédskou vléčku, ne? No, hele. Třeba na občance. Nebo na slipech. Na slipech? No, já ji tam taky měl. To měl, ale to bylo ve školce, aby si si nevyměnil s mladým Dostálem. A nebyla to modrožlutá vlaječka, ale žlutý sluníčko. Jo, a dělal si to tam sám a máma to musela furt brát. Některý kluci ho nosej dodnes, viď tati? Ale buď tichá, ty neslyším televizi. Hele, mě takhle tlačí kolena, co kdybychom tu sedačku vrátili zpátky? No to je dobrý nápad, Pavlínko. No tak šup, šup, překlopíme to zpátky. Na dveře totiž koukat nemusíme, protože k nám stejně nikdo nechodí. No a Bohumil mi když tak zavolá. No, to je paráda, co? Když jsme zase všichni takhle pohromadě. No, hlavně s tou televizí. Vidíš, Pavlínko, jak je dobře, že nechodím do práce a že nemáme peníze na nový nábytek? Já takhle vlastně pomáhám udržovat teplo domova. Tak co škola? Dobrý, tati. Co? Doufám, že jsi si zlepšil ten zeměpis. Jasně, tati, všechno dobrý. Co v tom těláku? Jo, jo. Hele, sekra, co mám? A vejte si na to pozor. Oli, že jo. A už se těším, až tam budem. Jo, jasně. Děti, prosím vás, podejte mi doklady, mám to někde v deskách.
jsou tu poslední zprávy. Zítra půjdeme na hřbitov a já tě seznámím s našima. A budeš se jim líbit, ale musíš si něco pěkného na sebe oblíknout. Ale víš co, já ti to radši vyberu sama. Jo, ale ještě předtím jeden citát. My jsme se jich mohli zeptat, jestli by tam pro nás neměli místo. Víš, tam je to pěkný, tam je taková pěkná vrba a pod ní bychom mohli společně spočinout. No, tak nic. Kam jdeš? Já kam jdu? Jdu odsaď pryč? Když jsme se seznamovali, tak to furt bylo nějaký ču, no a teďka sojový maso a hroby. Jdu za Zmiškem, jdu do blázince, ať je blázinec, já jsem Zmišek, já jsem Ctirat, já jsem Zmišek, já jsem Ctirat, jsem Zmišek. A je to. Teď má od nich varlovou pokoj. A vezmu si i jejich pokoj. Ha, to se to i rýmovalo. Já jim dám, že machatá je po mrtvici úplně blbá. A na závěr mám tady pro vás takový malý úryveček z jedné zajímavé knihy. Karel je debil. Tonda je hovado. Standa je impotent. A Marie je kráva, stejně jako Jarmila a Bohumil s Ivanou jsou idioti non plus ultra. Tak to byla ukázka z knihy Alojze Vráska proti všem. Hezký večer. Dobrý den. Dobrý den. Prosila bych láhev rumu. Sestro, vy budete pít rum? O ne, to je pro pana faráře jako pro jímadlo. Naschledanou. Naschledanou. 5 deka, 10 deka, 20 deka, 30 deka, 4 deka. Hrgot, sestro. Vy jste říkala, že ten rum je pro pana faráře jako pro jímadlo. No a taky je. Až mě uvidí, jak hlavožálo, tak se tutově posere. Klíče, rychle zima! Já klíče! Já to posral! A proč právě v Čechách? Protože prvními skauty u nás se stali špičkoví bývalí reprezentanti v ledovém čaji. V lední boky. Někteří mají i ledové kaštany. Mají z toho hokej, jak jsou v hrustý zimě. V Praze dnes zasedá asociace hokejových skautů. To je hrozný, že... V Praze dnes zasedá asociace hokejový. Řekni združení asociace. V Praze dnes zasedá asociace hokejových skautů. Zeptali jsme se předsedy této asociace Vláček. Chodíme na špitek, který přišel od holiče. V Praze dnes zasedá asociace... Ty vole, jak se to dá popsat? Asociace se říká. Takový to sdružení, řekněte to. Takové to sdružení, myslím, že je to asociace. No, vidíš to. V Praze dnes zasedá asi asociace. Takže Praze už zasedala. My jsme s kamerou zajeli za panem Chalupníkem a tentokrát do Karlových Varů. Co tady děláte? No. To se sám ani neptejte. Tak se neptejte mě. Musíte jít se synem, jinak jsem důvěr na hovno, redaktorko. Já se to popletá, musíte jít se synem, jinak tady z toho jednak hydrám.